pravá atmosféra života na Žižkově a nejen tam. Tu navodili organizátoři výstavy 1918 Žižkov s podtitulem My, národ československý. Unikátní dobové fotografie, dokumenty, oblečení i další materiály si mohou zájemci prohlédnout v žižkovském atriu. Dá se říct, že kromě takových těch hlavních institucí jako muzeí a galerií jsme nejvíce si to materiálu našli skutečně na Žižkově. Jednak od soukromých teda sběratelů nebo majitelů a především bych chtěl určitě zmínit Sokol Žižkov a Klub přátel Žižkova. Musím se zeptat, jak dlouho jste dávali tu výstavu dohromady a kde jste vůbec hledali všude? No, je to zhruba dvouletá práce, začali jsme někdy v roce, tuším, 2016, ještě dřív. A hledali jsme, my jsme si nějakým způsobem rozdělili kapitoly, nebo vymysleli jsme si, jaké kapitoly by se tam zhruba měly objevit, co by lidi mohlo zajímat, aniž by jsme sice potlačili nějaké politické dění v Praze, tak jsme hodně vybírali věci, jako je každodenní život, to znamená kultura, to znamená republika Žižkov, i ty hospůdky a nevěstince, architektura, doprava a tohle všechno. Výstava je největší souhrnnou expozicí, která se věnuje době vzniku republiky, zároveň je vyvrcholením letošního projektu Po stopách osmiček, který připravila městská část Praha 3. Já si myslím, že Praha 3 má unikátní projekt pro letošek, kdy vlastně představujeme historické milníky vlastně s tím osmičkovým koncovým jakoby číslem, historické milníky historie naší, a právě dnešní akce je nejvýznamnější, která má samozřejmě souvislost se stoletým výročím od vzniku Československé republiky. Každý, kdo má zájem se vrátit do doby našich pradědů a prababiček, ochutnat atmosféru staropražských hostinců a prožít vzrušenou dobu vzniku našeho státu, má možnost výstavu navštívit až do konce listopadu tohoto roku.